Přátelé, kamarádi a moji milí sledující, je to za mnou. Je za mnou 4 dny v tomhle Mordor počasí. Dneska jsem měl 2 kousky, kamarádi, co spolu cestujou, nejenom spolu, ale v nějaký partě prostě. A tyhle ty 2 kámoši, nebo kámoška a kámoš ke mně přijeli a začali jsme trénovat. Ali trošičku slabší, ale vůbec nevadí, ona v tom terénu opravdu začíná, takže tam jsme hlavně uvolňovali a řešili jsme tu správnou uvolněnou pozici na té motorce. Jirka byl trošičku šikovnější, protože on už u mě jednou kdysi dávno byl. Kdysi dávno, je to myslím 2 nebo 3 roky a teď teda znovu. A bylo to znát, protože už tu motorku, zase jsme si to připomněli, už tu motorku uměl ovládat, takže jsme si mohli dovolit trošičku víc. Tadyhle velbloudí cesta, ono se to zdá, ale ty kopečky jsou opravdu hranatý a dává to, pokud tam člověk správně pracuje tělem, spojkou a brzdou, tak ho to jedině tak maximálně vykopne. Takže zase super den, prostě boží. Já děkuju moc za sledovačky, brzo se zase uvidíme, teď budu mít týden klid, jeden silniční kurz, který jsem ještě slíbil a potom zase bude bahno. Hele, díky moc a zatím čau.